Čau lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. No a jak vidíte, tak dnešní úvod je trošku netradiční, protože není jako vždycky v kuchyni, ale tam, kde ochutnávám jídlo, a to je v jídelně. Každopádně to jenom z toho důvodu, že dneska je kuchyň obsazená manželkou, takže úvod natáčím tady. No ale cože budu v dnešním videu dělat? V dnešním videu chci udělat něco, o co si píšete už strašně dlouho. Dá se říct, že pod každým videem nebo pod každým videoreceptem se to objeví aspoň minimálně jednou. A to je mac and cheese. Jedná se o americkou pochoutku, možná by se mohlo říct snad i národní jídlo, protože mac and cheese je v Americe hodně známý jídlo a nejsem si jistý, jestli pochází původně z Ameriky, možná, že ne. Vy jste viděli minule, že jsem testoval vlastně mac and cheese z Lidlu v té vaničce jako hotovku. To, co si uděláme dneska, tak se s tím určitě nebude dát vůbec srovnat ani takhle malinko. Takže já si myslím, že na začátek už bylo řečí dost. Jdeme na to! Takže samozřejmě základem celého toho pokrmu je ten cheese, ten sýr. Měl by se teda použít sýr cheddar, což je sýr, který je lehce vyzrálej, je dost tučný a na tenhle ten pokrm se hodí úplně nejvíc. Pak jsem si tady připravil i druhý sýr, protože ta omáčka by se měla dělat správně třeba ze dvou druhů sýrů. Já jsem si teda tady připravil Tilsiter, což je zase naopak měkčí sýr, je to takovej přírodnější sýr a ten nám tu omáčku jakoby zjemní. Určitě nepoužívat nějaký ajdam, to si myslím, že do toho pokrmu hlavně nepatří, ale na druhou stranu ten ajdam má takovou tu tendenci tu omáčku jakoby zhutnit, stuhnout a to my samozřejmě nechceme. Mohla by se použít určitě i gouda. Těstoviny samozřejmě použijeme kolínka, protože jsou to makarony a sýr. Kolínka vlastně připomínají úplně nejvíc ten makaron, je to dutá těstovina. Samozřejmě oni do toho nepoužívají úplně čistý kolínka. Ty kolínka jsou trošičku takový zakroucený, jakoby, ale vesměs je to úplně stejná těstovina. Určitě bych ale použil těstoviny vaječné, jako v tomhletom případě. My si teď jako první samozřejmě nastrouháme ten sýr. Samozřejmě můžete to strouhat na hrubší struhadlo, vůbec to nevadí, jo? Protože ten sýr stejně budeme rozpouštět v omáčce. Ten druhý sýr jsem si rozdělil na půlku, protože já chci, aby mi tam dominovala v té omáčce právě ta chuť toho cheddaru. Takže tady použiju jenom půlku sýru, tu druhou půlku si můžeme schovat na nastrouhání, až to budeme zapíkat. Máme teda sýr nastrouhaný, podívejte se na tu nádheru. Ten, kdo miluje sýr, tak tohle to je prostě nádherný pohled. Každopádně, zatímco jsem si strouhal sýr, tak si samozřejmě vařím těstoviny. No a až budeme mít uvařené těstoviny, tak si samozřejmě uděláme tu sýrovou omáčku. Těstoviny máme teda uvařené a teď samozřejmě je na řadě ta omáčka, ta sýrová omáčka. Takže rozehřeme si pánev. Do pánve si dáme zhruba takový dva kousky másla. Samozřejmě necháme pořádně rozehřát. Do másla přidáme vrchovatou lžíci hladké mouky. Uděláme si vlastně jížku. Pokud máme jížku hotovou, přilejeme trochu mléka. Mám tady zhruba 400 ml, ale přilejeme ho postupně. Necháme ho zahřát a trošičku zhoustnout. Tak, když vidíme, že nám mléko zhoustlo, tak přilejeme zbytek. Přidáme špetku soli, špetku muškátového oříšku, samozřejmě nadrceného, nebo ho tam můžete nastrouhat, pokud ho máte v celku, a samozřejmě trošku pepře. Ten bešamel by měl mít takovouto konzistenci, neměl by být ani moc hustý, ale zase ani moc řídký. Myslím si, že tato konzistence je úplně super. Teď si to stáhneme na minimum a nasypeme si tam ten sýr. Nejdřív dáme jenom trošku sýru, necháme rozpustit. Pak přidáme další část sýru. Voní to úžasně sýrově, protože ten cheddar má strašně krásnou vůni a výraznou chuť a už se opravdu těším, až to ochutnám.
Takže sýr mám krásně rozpuštěný a vidíte, že ta sýrová omáčka je nádherně krémová, voní úžasně a chutná ještě líp. No a teď si samozřejmě do toho přidáme ty těstoviny. A s tou sýrovou omáčkou si ty těstoviny promícháme. A když máme těstoviny promíchané, máme teda vlastně první variantu mac and cheese, která se podává už rovnou takhle, s touhletou sýrovou omáčkou. Takže já si nandám, ochutnám a pak samozřejmě ještě uděláme druhou variantu, kdy vlastně tyhle ty těstoviny s tou sýrovou omáčkou dáme do zapékací misky, nastrouháme na ně ještě sýr a uděláme ještě vlastně zapečenou variantu těchto výborných mac and cheese. Nandám si teda ty mac and cheese, samozřejmě ochutnáme tuhle tu první variantu, jak jsem říkal. Jsou krásně vlastně sýrový, ta omáčka je úplně jemňouká, nádherně to voní. Je to opravdu skvělý, vypadá to fakt úžasně. Jsem opravdu zvědavý, jak to bude chutnat. Mac and cheese, americká pochoutka, americké skoro národní jídlo a vlastně jsou to těstoviny v sýrové omáčce. Trošku mi to vychladlo, jak už říkám v každém videu, trošku trvá díl, než přemístím veškerou tu techniku do té jídelny, takže není to úplně horký samozřejmě, ale není to úplně studený. Každopádně jdu to ochutnat, jsem na to sám zvědavý. Je to dobrý a přitom taková blbost, jo. Ono asi jde o to opravdu, co tam použijete, že jo. Pokud byste tam použili opravdu nějaký ajdám nebo něco takového, tak ta omáčka by byla zdrclá, hnusná. Nebylo by to tak dobrý jako s tím cheddarem, protože ten cheddar samozřejmě je opravdu dost chuťově výrazný, má nějakou specifickou chuť. Ten Tilsiter taky, ten je taky skvělý na chuť. Pak tam máme samozřejmě máslíčko, že jo, máme tam mlíko. Možná jsem zapomněl říct, že plnotučný, ale budete to mít v popisku. No já musím ochutnat ještě jednou. Tohle je skvělý. Hele, je to skvělý. A je tam takový ten zvuk. Takový ten čvachtavý zvuk toho sýru a těch těstovin. Taková blbost. No, je to dobrý. Ten recept je velmi jednoduchý, rychlej, prostě na tom není opravdu nic těžkého, máte to hotový za chviličku. Je to sice taková jako večeře, kde vám to jako fakt zaplácne žaludek, nemáte tam žádný maso, nic takového, ale je to dobrý. Každopádně, teď si připravíme tu druhou variantu, která vás asi zajímá úplně nejvíc, si myslím, a to je ta, kdy se ještě vlastně tenhle ten mac and cheese, tenhle ten pokrm, zapeče v troubě, posype sýrem, a zase dostane trošičku jinou dimenzi, jinou chuť, protože ta trouba to ještě propeče krásně a pustí to taky ten tuk a myslím si, že to bude ještě zajímavější než tato klasická verze. Takže já už mám roztopenou troubu, tohle jsem ochutnal, je to výborný. A teď se vrhneme na tu druhou variantu a jdeme s tím do trouby. Malinko si posypu ty mac and cheese nahoře ještě červenou paprikou. A tady jsem si samozřejmě nastrouhal ten zbytek toho Tilsitru. Mám tady ještě trošku toho cheddaru, takže si to promíchám a posypu ty těstoviny. Takhle připravené si to dáme do trouby, kterou máme rozehřátou, opravdu rozehřátou na 220 stupňů. Chceme, aby se nám jenom prostě zapek ten sýr nahoře. Já teda sundám rukojeť a celou tu misku vložím do trouby. Takže vyndal jsem je z trouby, voní to úplně neuvěřitelně, ten sýr krásně rozpečený. Prostě miluju vůni toho rozpečeného sýru, to je prostě něco úžasného. No a samozřejmě si opět nandám a ochutnám, jak chutnají, když jsou takhle zapečené v troubě. Musím teda na to ale nějakou lepší naběračku.
Tohle bude určitě lepší než ta dřevěná. No, a já jdu ochutnat tuhle tu druhou variantu zapečenou v troubě. Jdu na to, jdu ochutnat, jak chutná ta zapečená verze. Mě zajímá samozřejmě ten vršek, protože ten je krásně křupavej a výbornej. Miluju sýr, prostě sýr je skvělej. A to nahoře, to křupavý, to zapečený, to je prostě úplně něco úžasného. Je to, dá se říct, úplně jiné jídlo, protože samozřejmě ten sýr s tou omáčkou se tam jemně vysráží. To znamená, že už to není v té sírové omáčce, už to v tom jakoby neplave, ale je to, dá se říct, jakoby takový, ne, nechtěl bych říct úplně suší, ale zase to úplně jiné jídlo, má to jinou chuť. Mně se tam líbí, že tam je rozpečený ten sýr, na druhou stranu se mi ale zase u té první varianty líbí, že ta sírová omáčka je tam hezky přiznaná a že vám to v tom hezky plave. Je to samozřejmě, taky má to svoje kouzlo. Tohle ale zase mě baví v tom smyslu, že krásně nahoře máme křupavý ten sýr a celkově to jídlo změnilo tu svoji konzistenci. Nevím, která varianta mi chutná víc, jestli tato anebo ta první. Těžko říct, obě dvě mají svoje kouzlo. Já si prostě ještě musím dát. Jak jsem říkal už v jednom videu, kde jsem testoval mac and cheese vlastně z Lidlu v té vaničce, tak to se s tímhletím samozřejmě vůbec nedá srovnat. To je to úplně neba dudy. To je snad doufám každému jasný. Samozřejmě, jak už jsem říkal i v tom prvním videu, kdy jsem testoval mac and cheese z Lidlu, mac and cheese mi vždycky připomínají tu scénu ze Sám doma, kdy on se tam vyndá z té mikrovlnky, to je ta první varianta, kterou jsme dělali, kde je to v té sírové omáčce krásně. Tak samozřejmě vždycky jsem si říkal v té době, že ten film je poměrně starý, jak to může chutnat, ty mac and cheese, co to vlastně je, protože oni tam tomu samozřejmě mac and cheese neřeknou, že jo, on tam řekne, nějak se tam modlí, že jo, a říká požehnej tomuto nízkokalorickému jídlu určenému pro mikrovlnné trouby, nebo něco takového, že jo. A už to přesně nepamatuju. Tak vždycky mě zajímalo, jako co to je za jídlo. No, v té době jsme to tady v Čechách ještě jako vůbec neznali, že? Tak my jsme si dělali těstoviny s vajíčkem nebo třeba šunkofleky, ale s tou sírovou máčkou asi úplně ne. Doufám, že se vám recept líbil, že si to určitě doma zkusíte a že mi opět pošlete na Instagram vaše fotky vašich výtvorů, který já schovávám, schromažďuji a bude velký video, kde všechny tyhle ty vlastně vaše fotky i s vašema profilama budou. Takže na to se těšte, kdo chce. Samozřejmě přijďte se na můj Instagram, budu rád. Máte pak možnost se dostat taky tímhletím způsobem do videa. No a to si myslím, že už bylo pro dnešek úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě dejte like. Pokud byste chtěli vidět další videa, tak dejte odběr. No a už obligátně, komu se video nelíbilo, tak ať dá 4681 dislikeů. To už bylo úplně všechno, zdraví vás starý fotr a mějte se, čau!